jste už kompletní, dorazili kluci. No, už jsme kompletní. Kompletní Lukáš vlastně přijel včera. Už včera hrál hodinu ještě trénoval a Jirka Lehečka dneska, až ten dorazil včera večer, hrál dneska mě hodinu, protože jsme kompletní. Ten povrch se vám je vytrajal? Povrch udělali dobře, povrch si myslím, že je středně rychlej, spíš pomalejší, ale tím, že se tady bude trénovat každý den 9 hodin, tak se to trošičku zrychlí, takže si myslím, že kluci si nestěžují, je to ideální, jak jsme chtěli, aby to skákal ten míč nahoru. Zatím je to OK. Kluci jsou v pohodě, všichni zdraví? Všichni zdraví, snaží se, makají, připrava zatím dobrá i mladí, což je důležité, že vidí, jak se vlastně na tom deviskepu trénuje a hraje, a to je to důležité, aby to viděli. A zatím je to OK, je to vlastně pondělí teprve, takže musíme pomaličku. Kapitáne, co vlastně si slibujete od těch mladých, proč jste je vybral do manšaftu a zkuste trošku je popsat, co to je za typy hráčů, za typy kluků, ty dva. Tak vlastně proto, protože vlastně když vidíme český tenis, tak Lukáš Rosol vlastně 34 let, Jirka s Adamem vlastně nejsou tak staří, jen 25 let, to za 26 a potřebujeme trošičku to oživit, takže si myslím, že pro český tenis je to důležité, aby se ty mladí do toho týmu vměstnali a hlavně to, že vlastně uvidí, co ten deviskep obnáší, viděli ty jiné hráče a viděli vlastně, co vlastně se prakticky od nich čeká. To znamená, že nejsou tady jenom součástí, jako že by se jenom připravovali, a když bude malinká šance, tak jsem chtěl určitě jednomu z nich nějakou šanci hrát. Nevím, jestli za nerozhodnutého stavu, to nechci říkat, za rozhodnutého určitě. Takže to je jedna věc. A druhá věc je ta, že ten Machač v loňském roce, koncem roku, na 3 15 tisícovkách, co jsou vlastně nejmenší turnaje Future, vyhrál všechny velice hladce ty turnaje, udělal obrovský pokrok. Je mu 18 let, letos 19, to je jedna věc. A druhý Jirka Lehečka, který ho vlastně sám trénuje, tak na těch juniorech udělal obrovský skok. Vlastně, když byl 28. teď se pohybuje někde kolem 10. místa, je příslibem s Forejtkem, vlastně s Jonášem a s Daliborem Svočinou do budoucna, protože jsou to kluci, kteří mají 17-18 let. No, takže si myslím, že tu šanci v tom týmu musí dostat. Je to omlazení, viděli jsme to sami jsme to viděli v Maďarsku. I když od té doby, musím říct, jsme zklamaní, jsem si myslel, že třeba Piroš půjde dál a zatím se neprosadil. Takže to neznamená, že bude v deviskepu, že se prosadí, musí pracovat dál, tak jak pracují, ale vlastně podstatou je, aby se to omladilo a zkusili jsme do 5 let udělat prakticky nový tým, aby byla trošičku o tom, a měli jednoho lídra, třeba řeknu Jiřího Veselého a pár těch mladých. Strašně rád jsem se sem dostal a budu si užívat každý okamžik a budu to brát strašně zodpovědně a uvidíme, jak to půjde. A ten kurt? Kurt, já přecházím z koberce, že tady ten povrch je hodně pomalej, jakože to je beton, tak začátku to bylo těžké se s tím srovnat, ale teď už je to lepší. Vy jste to včera naznačil na tom nádraží, jak se těšíte na tu premiéru, co to s váma dělá, když se tam 18. dostanete do deviskepu, do prezentace vlastně. Tak jsem, to byl můj jako hlavní cíl, jsem dostal do deviskepu, a že se sem dostal, už mi je 18 let, tak to beru jako splněný sen už a pokusím se nějak přidat nějakou sílu do týmu a uvidíme. Máte splněný sen, kdy jste začal snít tenhle ten sen, kdy vás to napadlo, že byste mohl tenhle temnetě uvažovat? No vlastně, hned jak jsem dostal raketu do ruky, jak jsem se vždycky díval na deviskep a byla to neuvěřitelná atmosféra, tak jsem si řekl, že se tam chci jednou dostat. A hned do ruky jste dostal kdy ty rakety? Do ruky jsem dostal nejdřív pingpongovou raketu, už mi bylo asi 4-5 let. No a postupně jsem to vzal na tu tenisovou. No a takže asi tak nějak od 5 let. No. Ve 4 jste viděl na stůl pingpongovej, to jste nemohl vidět, ne, na stůl, nebo? Já jsem dal pingpongovou raketou tenisovým míčkem, má vozeť, a pak jsem si říkal, že asi to je blbý, tak jsem si vzal tu tenisovou. Bylo to lepší, ne? Určitě. Na koho jste se teda díval v televizi, především? Tak bavil mě hrozně Štěpánek Radek, ten to bral úplně jako neuvěřitelně, takže to byl jako vzor deviskapovej. No a nejlepší asi zápas je hrát s Karlovičem, to jsem bral jako neuvěřitelný ten zápas. Vlastně mrzí, že už není v týmu, že jo, že jste se nepotkali. Je to škoda, no, tak Radka, s Radkem jsem měl rád jednou trénink, jsme spolu jednou hráli a bylo to dobrý.